Já vás zdravím. Mám pro vás dneska takovou dvojitou pozvánku. Ta první je do vaší individuální, interní, jedinečné praxe, která může být spojená s těmito velmi intenzivními dny, protože dnes, zítra a ještě i pozítří kulminuje energie úplňku, který je pojímán jako poslední zimní, je spojen zároveň se zatměním měsíce, takže co všechno vlastně je dokonáváno, dokončováno, naplňováno, zároveň vlastně je zahaleno, bude zahaleno temnotou, ponořeno do temnoty. To znamená, může být jaksi se sumarizováno, uděláno jakési vnitřní účetnictví, nejenom za poslední měsíc, ale za poslední rok. Můžete si udělat takové vyúčtování vnitřní toho všeho, co vlastně proběhlo, co nějakým způsobem jste tvořili nebo čeho jste byli součástí a co už možná nechcete, co už jako je potřeba dokončit, pustit, přetransformovat v cosi nového. Takže si to tak v sobě se sumarizovat a využít vlastně tady té energie, která sebou všechno tohleto nese a postupně to odložit, jenom zapsat všechny ty informace a zkušenosti, které jste z toho získali a nechat být a pustit se těch emocí, protože emoce nejste vy. Emoce je něco, co vzniká od někud, přichází, s něčím se propojuje a může to kdykoliv odejít, pokud to necháme odejít. Takže můžete využít tady této doby a vlastně nechat v sobě uzrávat jakousi koncepci vašeho nového života, který vlastně máte možnost vytvořit s těmi energiemi, které jsou teď na pořadu dne, protože se nám blíží jaro, už je vlastně, ta energie už je tady a myslím, že všichni to cítíme, ale jakési oficiální završení a otevření té brány nového života, v harmonizace, nové energie, světla, jiskry, nového tvoření bude v období jarní rovnodennosti a s tou je spojena ta druhá pozvánka, protože my se sejdeme k jakési oslavě jednak toho prastarého, pradávného kola roku, kde ten den rovnodennosti byl nazýván Oštarou. A takže budeme slavit Oštaru 19. března od 6:30 v zahradě Léčení v Jurtě Vesna. A zároveň vlastně propojíme, využijeme té energie novoluní, které právě 19. března nastává a svezeme se po něm po té vlně rovnodennosti, Oštary. Budeme pracovat s nastavením naší vnitřní rovnováhy, našeho nějakého transformačního procesu, abychom mohli vstoupit do nového života. A budeme pracovat a opečovávat naše vnitřní dítě, abychom znova uměli žasnout, protože kdo žasne, může být v radosti a vděčnosti. A budeme provázeny spoustou olejčků, budeme provázeny zvukem, a budeme provázeny krystaly a
spousta dalšího, co nás čeká na našem setkání a možná i vás čeká. Takže koho by to zajímalo, kdo by tím chtěl projít společně s námi, tak máte možnost buď telefonicky nebo prostřednictvím zprávy do WhatsAppové skupiny Kvetoucí duše nebo na Instagramu, kde mě najdete pod mým jménem Žana Slováčková a můžete se připojit a propojit. Budu se těšit, mějte se krásně, užívejte tyto dny a využijte všech těch energií, které tady s námi jsou a nesou se v duchu nového. Mějte se fajn.